Dnes je Fašánková sobota a my se nacházíme v Dělnickém domě ve Tvrdonicích. Zde se konají místní společenské plesy, dětské přehlídky a dnes příhodně maškarní ples. Pojďte se s námi podívat, jak to vypadalo. Plesová zábava má ve Tvrdonicích mnohaletou tradici a organizuje ji místní oddíl Kopané. K tanci a k poslechu letos zahrála slovenská skupina Mistral Band. A jinak se to pořádá pod vlastně tělovýchovnou jednotou Sokol Tvrdonice, oddíl Kopané, kde vlastně my se zaměřujeme vlastně na to, aby tady ty masky, jo, jako měli trošku úspěch, lidi se pobavili. Program je standardní, že prostě zahájení toho plesu po 9. hodině vlastně se zhromáždí masky tady vedle v přísálí, jo, a bude taková ta hodinová půl část, kdy vlastně se představí jednotlivé masky, které jsou skryty. Správně by neměly být vůbec odhaleni, jo, to je součástí vlastně toho maškárního plesu, aby místní občané nepoznali, kdo za ty masky jde. Jo, a samozřejmě po udělají nějaké to představení, jo, cirka v trvání 3 až 5 minut a následně vlastně po skončení toho počtu masek, někdy to je 5, někdy 6, 7, to se necháváme každým rokem překvapit, jo, tak oni následně vlastně je vyhodnocení těch masek a masky dostanou nějaký hodnotný dár, protože dneska jít za masku je taky finančně poměrně náročné, pokud to má být jako kvalitní maska. A my jim aspoň tím dárkem, jo, jim aspoň uděláme takové to potěšení na tom srdíčku, aby příští rok opět došli, jo, a ta tradice nadále pokračovala. Kostýmy nejsou nějak tematicky omezené. Místní se tedy mohou vyřádit a popustit úzdu své fantazii. Jak nám prozradili pořadatelé, každoročně je kreativita návštěvníků překvapuje. A také letos bylo na co se dívat. Já si myslím, že je to Fašánkový, nebo předfašánkový takový ples, který je tradiční, maškární, chodilo hodně lidí, nevím, dneska snad uvidíme, kolik zúčastní masek, ale v poslední době chodívalo nějakých 90-100 masek. Zeptám se, jakým způsobem obec podporuje místní sportovce. Mládež se snažíme podporovat, hlavně mládež, takže si myslím, že aby v dnešní době víme, jak to je, že těch dětí je málo a myslím, že těch sportovních odvětví přibylo, takže snažíme se podporovat. A Grand Prix je, to není Grand Prix, prosím, to je David Prix, Grand Prix je velké Prix, prosím, Grand Prix je, a vydržíte. Poslední otázka, jak se daří místnímu oddílu Kopané, co plánujete do budoucna? No, vzhledem k tomu, že v současné době jsme na 3. místě okresního přeboru, tak samozřejmě bychom to chtěli dotáhnout, protože bodově jsme 3 body za 1. místem, no a chtěli bychom samozřejmě jít na postup, aby jsme postoupili do vyšší soutěže, protože tady ta krajská soutěž má taky dlouhodobou tradici, takže děláme všechno pro to, aby náš místní fotbalový oddíl a hlavně chtěli ty hráči, jo, tak postoupili do vyšší soutěže. A postup tvrdoňským fotbalistům rozhodně přejeme také my všichni z RTVJ. Pro regionální televizích Tereza Nádvorníková. Yeah!